Hana Koníčková za sebou má svůj rekordní zápas v reprezentaci, 132. utkání a překonání rekordu v absolutním počtu reprezentačních startů Tomáše Sladkého. Tak jaké jsou pocity po takovémto zápise? Já si myslím, že těch zápasů je opravdu hodně a není to úplně jednoduché se připravit na tolik mezinárodních zápasů. Takže velmi si toho cením a jsem ráda, že ten rekord padl vlastně pomocí výhry, takže super. Možná neočekávala jste trošičku snadnější průběh během toho rekordního zápasu? To se nedá říct, protože jsme na mistrovství světa a každý soupeř chce vyhrát proti nám. A kor vlastně z těch nižších pozic, ty soupeři se na nás dokáží připravit a s Dánskem prostě nehrajeme tak často jako třeba s ostatními soupeři. Takže si myslím, že to nebylo vůbec jednoduché pro nás, ale vyhráli jsme a to je velmi důležité. V tom rekordu si překonala Tomáše Sladkého. My tady pro tebe máme takový malý překvapení. Ahoj Janko, tak my sociální sítě prozradili, že dnes překonáš můj zaprášený rekord v počtu represtartu. Takže velká gratulace. Každopádně dneska vás čeká playoff na mistrovství světa. Takže doufám, že jste připravené, že tam necháte úplně všechno, protože si myslím, že si tu placku už konečně zasloužíte. Takže budu fandit a ať to cinkne. Super. Moc děkuju, protože my se známe, myslím si, že to je točené shůru, má tam sluníčko hory za sebou, takže to je jasný. Párkrát jsme se viděli i ve Vinty, protože trénuje juniory, takže jsem měla tu možnost s ním mluvit, takže děkuju moc. Super, teď vás čeká semifinále a v něm Finsko, tak s čím na Finky nastoupit? Na rozdíl od Dánek, tohoto soupeře dobře známe, už jsme měli velmi důležitý trénink, zítra máme další trénink a máme něco speciálně připraveného, takže doufám, že to bude probíhat podle našich představ. Chci zeptat ještě na ten dnešní zápas, bylo něco, čím vás soupeřky překvapily, zaskočily, že se tak dlouho držely? Myslím si, že jsme hráli velmi komplikovaně, že jsme měli využívat víc jednoduchých takových těch zelených přihrávek a více být efektivní v zakončení a samozřejmě oni byli velmi nebezpeční z nějakých výběhů a docela z velkých vzdáleností a my jsme to špatně pokrývali, takže tímhle nás určitě zaskočili a je to Dánsko, takže víme, co třeba čekat příště. Těch ztrát při rozehrávce tam bylo hodně? Bylo hodně, ale prostě je to florbal a florbal se hraje na chyby, takže kdo jich udělá víc, ten prohraje a my jsme jich udělali míň a vyhráli jsme. To je v zápase s Finskem, ale to by hodně bylo, no? Já bych jako nepředbíhala, uvidíme, jak to bude vypadat zítra. Když ptáte na Finky něco speciální, tak asi nebudete konkrétní nebo upřesníte, čeho se to týká, ta na Finky to, co chystáte. Tak víme určitě, jaká je tam nejsilnější lajna, takže určitě nějaká speciální taktika je na jednu lajnu, která tam velmi dominuje. Že se dají překvapit, když se potkáváte tak často, tak pořád je tam prostor na nějaké překvapení. Těším se moc a doufám, že nám to vyjde, to překvapení. Jsou Finky chudnější než Švédky, přece ten zápas tady byl zatím docela jednoznačný, tak je to ta sebedůvěra vaše směrem k Finkám vyšší? Já vidím jako dva velmi důležité faktory a to, že Švédsko za prvé hraje doma a ta motivace je vždycky větší toho týmu, který hraje doma a ten druhý faktor rozhodně mají velmi tři vyrovnané lajny. Za to s Finkama můžeme hrát velmi vyrovnaně.